Dneska s Robertem Blachem a skoro je mi trapný Roberta představovat, protože je známá osobnost, konzultant, zakladatel webu na volnénoze.cz a přednedávnem udělal jeden, já bych řekl, v Čechách největší výzkum freelancerů, protože žádný asi takovej nebyl a o tom si dneska budeme povídat. Ahoj Roberte. Ahoj Michale, díky za pozvání. Jsem rád v Business Parku jako vždy. Promiň, já jsem na začátku proseknul, že to je jedinej, je to jediný výzkum. Ne, není. Je to naopak, vlastně to, z čeho jsme vycházeli, tak byly už existující jako teda zahraniční průzkumy, já tomu říkám průzkum teda spíš, a pak byly nějaké české, dva, tři, které se vždycky dotýkaly té komunity tak nějak okravě, měly třeba menší počet respondentů nebo ten největší, který byl ale jako poctivě zpracovaný a připravený freelancerem do pohody, tak ten měl kolem 500 respondentů, ale zase tam převažovali muži z oblasti marketingu a IT, takže to bylo jako poměrně dost zkreslené. A já jsem chtěl udělat jakoby vzorek, který už by byl ne zcela reprezentativní samozřejmě, ale jakoby více by vypovídal o tom, kdo vlastně jsou ti čeští freelancery a jaké mají hodnoty, priority a tak. Takže je to jako největší průzkum, to zcela určitě, ale bez těch našich předchůdců si myslím, že by nebyl tak jako dobrý. Jo? Že snažil jsem se i ty otázky formulovat tak, aby jsme mohli porovnávat třeba, jo? Hlavně s těmi zahraničními. Já když jsem viděl ten počet respondentů, téměř 2300, tak jsem byl v šoku, to je úžasný, jako takovýhle číslo. Jo, tam se teda zapojilo docela dost partnerských nějakých serverů a médií a tak, a to, za to jsem samozřejmě obrovský vděčný těm partnerům a přispělo to i k tomu, že se to roztáhlo jako do šířky, jo? Že to nebyla jenom naše komunita, nebo my pokrýváme jako tu freelance komunitu poměrně dobře, ale jsou tam i takové ty okravější komunity, kde jako ty, já nevím, třeba byl tam server jak podnikat.cz, jo, který má velký dosah, byl tam podnikatel.cz, fotobanky.cz, jo, prostě takové i třeba ti fotobankaři jsou hodně specifičtí a jsem rád, že se do toho průzkumu zapojili. Ten výsledky toho výzkumu u vás vyšly s titulem Jak se daří českým freelancerům, takže jak se daří českým freelancerům? Já myslím, že na to je odpověď jednoznačná, daří se jim dobře. Tam vlastně se ukazuje, že pro mě tohle byla možná jedna z takových pro mě jako nejvíce překvapujících jako částí těch výsledků, že nejen, že se jim daří dobře, ale že vlastně je to vlastně skupina, která je na tom trhu poměrně, jako mi má hodně odlišovacích znaků. Jo. Třeba dám příklad. Jedna odpověď, která pro mě byla největším překvapením, že tam vlastně byl výskyt asi 56% vysokoškolsky vzdělaných lidí. V populaci je to asi 12, jo, kdyby se to vzalo celkově, což je prostě obrovský rozdíl. Já jsem si prostě nejdřív říkal, to musí být chyba, to není možné, aby na tak velkém vzorku byl ten výskyt takový, ale je to teda fakt. A jako ukazuje to na jednu věc, že vlastně už i u nás ten freelancing je takovou tou jako novou prací těch bílých límečků. Jako fakt lidi, kteří dřív měli nějaký dobře placený job v korporaci, tak dneska se ukazuje, že vlastně čím dál tím častěji driftujou tomu vlastnímu podnikání, pracují hlavou teda většinou, jsou to jako spíš odborné činnosti, většinou vykonávané u počítače za poměrně slušnou odměnu, ty příjmy jsou určitě nadprůměrné. A daří se jim dobře, hodnotí svoji vlastní finanční situaci, hodnotí pozitivně, hodnotí dobře platební morálku svých klientů, což je taky jako překvapující oproti takovému tomu běžnému konsenzu, ale v podstatě tvrdí, že tam asi problém nebude. Hodnotí vlastně i dobře ten pocitový jako rozměr, že tvrdí, že jsou šťastnější, než byli třeba dříve často. A pokud jde o ty výhody, tak převažují takové ty pocitové možná složky. To znamená, že člověk si může dělat podle sebe tu práci organizovat. Ta svoboda je tam hodně, hodně dominantní. Takže já myslím, že ta odpověď je jednoznačná, že se jim daří dobře. To je dobrá zpráva, nebo skvělá zpráva. Ale je tam háček samozřejmě, který spočívá v tom, že ti, kteří na tu volnou nohu šli a neuspěli, tak těch už se samozřejmě nikdo nezeptá. Takže ti mohli být nešťastní poměrně dost. A já
teda nemáme z toho průzkumu úplně přesná data o té fluktuaci těch freelancerů, ale jakoby některé odpovědi tam naznačují, že ta fluktuace je poměrně velká. V podstatě nějakých 60%, pokud si dobře vzpomínám, začínalo podnikat v posledních 5 letech, jo? Což na to, že tady vlastně téměř 25 let vlastně jako svobodného podnikání, tak jako je dost velké číslo. To znamená, já z toho usuzuji jednu ze dvou věcí, nebo obě. Že teda buď těch posledních 5 let bylo nějakým způsobem výjimečných, to znamená, že po tom roce 2008 teda jako následovala velký exodus vlastně profesionálů s firem na volnou nohu, anebo teda, že jako ta fluktuace je opravdu velká a vlastně lidé, kteří skončí v těch prvních 5 letech, je poměrně dost. Že vlastně těch, kteří zůstanou na té volné noze těch 10, 15 a více let, vlastně zůstává poměrně málo. Takže já si spíš myslím, že je to jako kombinace těch dvou jako hypotéz, ale musíme ověřit jako spíš v budoucnu. Ten průzkum jako nenabízí jednoznačnou odpověď. Mě tam i zaujalo s tím, a možná to spolu souvisí, vlastně, že ten začátek toho freelancingu je celkem snadný, že většina lidí vlastní úspory nebo téměř žádné náklady, že docela snadno do toho naskočí. Absolutně jako kapitálová nenáročnost, ale platí to jenom jakoby v takovém jako konvenčním smyslu, protože ta kapitálová náročnost se přenáší do úrovně toho osobního kapitálu, kde i vzhledem k tomu vzdělání, jak jsem to zmínil, ta bude pravděpodobně poměrně náročná. Jinými slovy, ti lidé musí mít nějaké jakoby osobnostní předpoklady, které jsou výjimečné, musí mít nějaké znalosti, nějakou hlubokou odbornost, pravděpodobně mají teda evidentně mají dobré vzdělání. Často já do toho osobního kapitálu počítám třeba i kontakty z předchozích, z předchozích nějakých projektů nebo zaměstnání. Patří tam třeba reputace, pokud už ten člověk jako jde na volnou nohu a je odborník uznávaný, tak samozřejmě je to jako kapitál, který může zúročit, anebo ho naopak může proinvestovat. Jako jo. Takže ta jednoduchost je vlastně zdánlivá. Jo. Ten kapitál tam je, ale je prostě nehmotný, je neviditelný. Je to ten goodwill a další věci. Ty jsi na začátku zmiňoval obdobné velké výzkumy zahraniční. Je něco, co tě třeba překvapilo oproti zahraničí, když jsi třeba studoval ty výsledky těch zahraničních výzkumů? Lišíme se v něčem v Čechách? Myslím si, že se velmi podobáme. To byla velká výhoda toho jako většího vzorku odpovědí, že se ukázalo, že ta podobnost je tam fakt velmi podobná. Že Česká republika, pokud jde o podnikání na volné noze, tak se zas až tak neliší od těch vyspělejších zemí, jako je Británie, Holandsko, Spojené státy. Pro mě tam byl jeden takový jakoby možná trošku rozhodující moment nebo takové uvědomění, které jako samozřejmě už víme nějakou dobu zhrálo, ale došlo mi až vlastně konečně v důsledku toho průzkumu, že vlastně v Americe je velká organizace Freelancers Union, která reprezentuje práva nebo hájí práva freelancerů a ona vychází jakoby z poměrně široké definice. Oni v podstatě tvrdí, že freelancer je každý, kdo si nějakým způsobem přivydělává na trhu práce. To znamená i třeba lidé, kteří mají nějaký přivýdělek po práci, kteří jsou takzvaní temps, že se vlastně nechávají přes různé agentury najímat do nějakých krátkodobých třeba projektů a nejsou zase tak kvalifikovaní. A vlastně díky téhleté široké definici jakoby mohou tvrdit vlastně ti lidé z Freelancers Union, že vlastně freelancerů je strašně hodně. To znamená, že je to vlastně v Americe podle téhle definice až nějaká třetina trhu práce. Nicméně, když se člověk jakoby fakticky podívá na jejich členskou základnu, která má 4 miliony členů, to znamená, taky to není málo, tak najednou zjistí, že tam jsou úplně jiné profese, než by odpovídali jako té široké definici. To jsou kreativní profesionálové, ajťáci, jazykoví specialisté, copywriteri a tak dál. To znamená, že vlastně už tam je jakoby velká disproporce a vlastně potvrzuje to i ten náš jakoby průzkum, že vlastně tam jsou určité specifické profese a že tudíž jakoby být freelancer, být nezávislý profesionál vlastně není ani zdaleka totéž jako být OSVČ nebo živnostník, jo. Mimochodem OSVČ živnostníci tvoří asi jenom 86% toho průzkumu. Zbytek jsou lidé, kteří třeba fakturují přes vlastní firmu, že mají jako taková one man show. Jsou tam lidé, kteří používají platformy typu Airbnb, jo, Flair a tak dál. A jakoby vnímají to jako svého druhu malé podnikání. Takže
Co ten průzkum jakoby říká, jako poměrně dobře podle mě, a vlastně tím odpovídá i těm zahraničním, že freelancři jako jsou lidé, kteří vykonávají spíš ty odbornější činnosti, kteří se vnímají často jako podnikatelé. Rozhodně to nejsou ti zaměstnanci těch agentur, kteří se nechávají najímat někde za $5 na hodinu. Takže to je pro mě takové trošku prozření, že jsem si uvědomil, že ta americká definice je vlastně tendenční, protože nebo účelová, protože Freelancers Union se snaží vystupovat jako odborová organizace a tím pádem je v jejich zájmu, aby jakoby měli, aby zastupovali co největší masu lidí. Ale fakticky si myslím, že jako freelancer je trošku něco jiného. Že tam jako, že jsem se možná v minulosti nechal jakoby více ovlivnit vlastně tou jejich autoritou a používal jsem taky tu širší definici, už to dělat nebudu. Myslím si, že freelancery opravdu jsou spíš to ti lidé, kteří se zapojili do toho průzkumu. Ty se té problematice věnuješ už jako dlouhou dobu, máš i portál na volné noze.cz, to znamená, považuji tě za největší odborníka v Čechách tady na tu oblast. Je něco, co tě z toho výzkumu překvapilo, co jsi třeba vůbec nečekal? Určitě to byly ten aspekt toho vzdělání třeba, to pro mě bylo jakoby hodně překvapující. Bylo tam spousta jako takových dílčích věcí, které ne, že by mě úplně šokovaly, ale jakoby srovnali trošku ty priority, jako, jo, že třeba když se člověk podívá na ty nevýhody toho podnikání nebo věci, které tam lidé zmiňovali jako nevýhody, tak poměrně vysoko tam, samozřejmě na prvním místě byly výkyvy příjmů. Tam mě šokovala jedna věc, že vlastně zároveň poměrně málo freelancerů uvádí, že by drželi finanční rezervu, tam to bylo nějakých možná 17%, pokud si dobře vzpomínám, že by se věnovali prevenci rizik nebo nedej bože finanční rozvaze a jako nějaké kontrole cashflow. To znamená, ano, na jednu stranu jako velké výkyvy příjmu a na druhé straně vlastně absence vlastně finančního řízení, jo, nebo nějakých jako řízení osobních financí. Takže to jsem čekal, že budou podstatně vyšší čísla, že přece jenom jako, když už je tam tak velká obava z těch výkyvů, tak bych počítal, že vlastně lidé vynakládají mnohem větší úsilí k tomu, aby měli ty finance v lepším stavu. Promiň, že ti skáču do řeči. A může to souviset s tím, jak jsme říkali, jednoduchost se do toho vrhnout a ty lidi většinou jsou potom jako opravdu odborníci, že si říkají, když to nepůjde v tom freelancingu, jakákoliv firma se o mě popere, že vlastně nevytváří rezervu třeba z toho důvodu, že si říkají, když to nepůjde, tak skočím zpátky do zaměstnání. To je jedna hypotéza, jakoby možná docela dost pravděpodobná. Já kdybych si měl, jako nemám na ní jako jednoznačnou odpověď, kdybych si měl udělat takový ten educated guess, tak bych si tipnul, že problémem je spíše to, že většina těch freelancerů se pohybuje v oborech, které jsou jako delší dobu jako ve velké konjunktuře. Třeba takové IT v podstatě s nějakými velmi malými přestávkami jako roste neustále, že je velký hlad po těchto profesionálech. To samé se týká marketingu, obecně sektoru služeb. A myslím si, že jak to vidím z praxe, tak vidím, že lidé, kteří se pohybují v těch oborech, kde je snadné vydělat, tak jakoby méně myslí na ty zadní kolečka, jo? Že mnohem opatrnější jsou podle mě profesionálové tam, kde ty obory jsou cyklické, kde se střídá období jako relativně silných let třeba s mnohem slabšími a kde ta vzpomínka vlastně na to slabé období jako nutí toho člověka, aby řekněme více střádal, více šetřil, více uvažoval nad těma financema, jestli si třeba nevytvářet jako silnější rezervy a tak dále. Jako jo. Tohleto si myslím, že je asi významný faktor. Ale jako jsou tam další jakoby nevýhody, které mě překvapily, například třeba problém oddělení nějakého osobního a pracovního prostoru nebo času, jakože dochází vlastně k stírání té hranice. To tam jako vyletělo hodně vysoko v těch výsledcích. Což mě taky překvapilo, že to je až takový problém. Jo? Třeba osobně tu zkušenost zase tak nemám problém to oddělit, ale tam to jako vyznělo celkem jednoznačně, že to problém je. To možná souvisí s tím, mě tam překvapila ta reakční doba na poptávku od zákazníků, která byla opravdu jako blesková, že většina lidí reaguje téměř hned. Do jednoho dne, no. Nějaká drtivá většina lidí do jednoho dne. Dokonce, co mám zkušenost, tak čím pokročilejší jakoby profesionál a jako znalý vlastně jakoby pravidel
nebo těch nepsaných pravidel toho biznisu, tak tím rychleji reaguje. Že dokonce vím, že někteří mi říkali, že běžně se snaží do jedné hodiny vlastně už reagovat na tu poptávku. Jako, tím myslím jako dobře míněnou poptávku, ne nějakou generickou rozeslanou na 100 lidí. Jo? Jakoby opravdu jako reagovat na ten první kontakt, udělat co nejlepší, co řekněme nejvíce flexibilní. Jako. Tohle mě zase tak nepřekvapilo, když jsem tušil, že asi ta reakční doba bude krátká. Je to prostě biznis a vlastně myslím si, že po čase se člověk jako dobere tomu, co funguje. A tohle je jedna z věcí, která jako je určitě tak určité plus. Přece jenom, když pošleš poptávku a někdo ti odpoví za 4 dny nebo za 3 dny, je to, nedělá to dobrý dojem, myslím si. 40% ženy. Čekal jsi to? Věděl jsi to? To je zajímavé tady tohle. Já jsem, když jsem viděl ty předběžné výsledky, jako po týdnu nebo tak, tak jsem viděl, že to je jako hodně vychýlené na stranu mužů. A říkal jsem si, musím to trošku rozšířit mezi nějaké jako ženské skupiny podnikatelské, takže jsem oslovil, já nevím, ženy SRO a Moudré podnikání žen, je taky velká komunita, které to jako podpořili a vlastně nakonec se to ustálilo na poměru 6:4, jo. Já jsem říkal, tak to je jako to je překvapivý, že to je takový, jako, taková disproporce, ale pak jsem vlastně zjistil při podrobnějším pohledu do těch zahraničních průzkumů, že v zahraničí je to vlastně úplně stejně. Mm-hmm. Že vlastně v tom posledním velkém průzkumu freelancingu v Americe, který dělal Freelancers Union a Upwork, což je bývalý Odesk a teď nevím, jak se jmenovala ta druhá společnost, není podstatný. A to už byl teda skutečně reprezentativní průzkum, že měli jako ten vzorek jako namíchaný tak, aby odpovídal vlastně té definici, tak tam přesně ten poměr byl 6:4. Takže jako mě to sice nejdřív překvapilo, a pak jsem zjistil, že to je teda vlastně úplně stejně, jak je to v těch státech. Těžko říct, co je zatím. Já jsem trošku jako zdrženlivý už jakoby zaměňovat ty hypotézy a závěry. Jo? Nemám na to nějakou hypotézu. Jo? Nevím, čím to je, nevím, jestli to je prostě dané tím, že ten rozvoj podnikání třeba maminek na mateřské ještě není tak jako daleko, jak by mohl být, ale evidentně je to věc, která je jedním z trendů, jo? Že ženy, které jsou doma na rodičovské, se snaží vlastně přibrat si nějaké drobné podnikání a už se to někdy učí i brát jako podnikání, že to prostě neberou jako jenom nějaký drobný přivýdělek. Tohle si myslím, že by mohlo ty váhy trošku posunout ještě v budoucnu. Co bylo cílem toho výzkumu na začátku? Co jsi chtěl dokázat? Máš s ním plány nějaké do budoucna? No já jsem samozřejmě hodně zaměřený právě na tu praxi nebo na tu empirii a chtěl jsem mít vedle jako syntézy těch zkušeností, kterou běžně dělám a snažím se to pak předávat dále formou článku nebo nějakých školení, tak jsem chtěl mít i jako mi nějaký už jako spolehlivější, širší pohled na ten trh. A byl to pro mě i takový jakoby poslední předpoklad, který jsem potřeboval k tomu, abych mohl napsat knihu, takže to mě teďka čeká. A chtěl jsem mít prostě jako další nějaký jakoby pilíř, o který se můžu opřít. A myslím si, že to fakt chybělo, že teďka, když ty výsledky vidím, tak vidím, že jsem sám musel popravit některé, ne nějaké základy úplné, ale některé jako nuance jsem musel opravdu změnit, protože ten pohled, který jsem na ten trh měl a který je vlastně zkreslený tím, s jakými lidmi se stýkám, jaké zdroje studiu, tak byl trošku zkreslený. Takže pomohlo to hodně a jak říkám, třeba v oblasti té definice nebo takovýchhle věcí, tak to byl velký posun. Jako spíš takový ten poslední, taková ta poslední kapka, jo, která mě přiměla jako některé věci přehodnotit poměrně zásadně. Ten článek je opravdu zajímavý, poměrně dlouhý. Ty jsi zmínil, co v tom vidíš ty, ale co bys byl rád, kdyby si v tom našli ty čeští freelancery? Co myslíš, že je ten signál pro ně? Takhle, já jsem se snažil opatřit ten článek jako co nejkratším komentářem. To jakoby, že myslím, že ty výsledky jsou natolik jako zajímavé, že jsem radši chtěl, ať si to čtenáři opravdu projdou otázku po otázce a každý si z toho odnese jakoby takový ten obecnější pohled na ten freelancing v Česku. Takže co bych určitě doporučil, projít si to, prostě si to pročíst. Ono to netrvá dlouho, je tam 50 otázek, takže to je v podstatě na 20 minut to pročtení. Co se chystám udělat v tomhle roce,
je, že bych tam chtěl udělat takové ty subsety, to znamená, že si budeš moct vybrat, že chceš vidět jenom data lidí, kteří odpověděli tak či onak na tuhle tu otázku. To znamená, v zásadě si budeš moct vybrat, jak odpovídali třeba jenom ženy, nebo jak reagovali lidé, kteří dělají v oboru třeba IT. Jo? Takže tohle je mým cílem ještě jakoby zpřesnit jakoby ten pohled, protože v podstatě jediná taková jako negativní vazba zpětná od těch čtenářů je ta, že ty výsledky jsou generické, ale jejich obor je něčím specifický, nebo jejich situace je něčím specifická. Takže tohle bych tam chtěl přidat. Ty data tam samozřejmě interně jsou, takže není důvod, jakoby to... Já jsem to vlastně chtěl udělat hnedka při tom zveřejnění, ale moje skvělá metodička, Laďka z Běčuk Sucha, která mi s tím pomáhala, tak vlastně mě tak jako přimila k tomu nedávat tom hnedka ze začátku, aby jsme nezahltili jako čtenáře jako množstvím dat, ale spíš to udělat v té druhé fázi. Já myslím, že to bylo jako dobré rozhodnutí, že už tak těch dat je hodně, ale říkám, v průběhu tohohle roku tam určitě přibude ještě ta funkce to filtrovat. To si myslím, že bude taky zajímavé. Odrazí se výsledky výzkumu nějak do fungování na volné noze CZ? Myslím si, že zase až tak ne, jako by spíš, že to pro mě jako další takový nějaký opěrný bod, třeba když komunikuju s médií, takže jako možná to upraví trošku ten mediální obraz, protože vím, že pro novináře, a to jako dobře, že jo, je pro ně důležité právě opřít se vždycky o nějaké průzkumy nebo data, nebo jako je ten trend, jako si myslím, že je celkem jednoznačný, takže asi to trošku vylepší jako tu argumentaci směrem k médiím, ale jako ta naše komunita vlastně funguje stále stejně, bych řekl, jako ty principy, ty pilíře jsou tam vlastně podobné, takže tam si myslím, že to jako nepovede k nějakým jako zásadním změnám. Ale ovlivní to tu knihu, to bez pochyby ano. A může to mít nějaký dopady třeba do politiky? Byl bys rád, kdyby si to přečetl někdo z politiky a nějak třeba zareagoval ve prospěch freelancerů? No, pokud bych teda přijal tu hypotézu, že freelancři jsou, jako nejsou, není teda každý, kdo na tom volném trhu se nějak jako profiluje, tak myslím si, že ta skupina těch lidí, těch financů, je vlastně relativně malá. Jo? Že vlastně není to až tak jakoby velká voličská síla, aby se kolem toho muselo točit to politické dění. A myslím si, že to tak i docela reflektuje, když se dívám jako na politické názory jako freelancerů, které znám, delší dobu jsou na volné noze lidí, tak já bych řekl, že to jsou lidé často, jako je to ta střední třída, dobře vydělávající, kteří mají spíš jakoby to pravicové smýšlení, nic moc neočekávají od té politiky, ale zároveň jako chtějí samozřejmě nějaké dobré podnikatelské prostředí. To znamená, myslím si, že tam ta potřeba je velice podobná jako u jiných podnikatelů, to znamená minimum administrativy, rozumné zdanění, nepříliš velká frekvence vlastně těch změn. Já si třeba myslím, že to kontrolní hlášení a jako další změny, které se chystají, takže ty nejsou úplně vítané. Takže myslím si, že tam není tak jakoby nějaká unikátní potřeba, kterou by měli jenom freelancery a která by je jakoby vyčlenovala od těch ostatních podnikatelů. Ano, je vyčleně ten přístup a tak dále, jako určitě je pro ně třeba těžší, zajistit si podporu třeba v nemoci a tak dále. To jsou takové drobné věci, které by mohly být změněny, aby prostě člověk, který je na volné noze třeba jako překladatel, nemá bůh jaký příjem, má opravdu příjem velice podobný běžným zaměstnancům, tak aby když onemocní, tak aby si nemusel kupovat nějakou velice drahou komerční pojistku, ale byl třeba krytý nějakou běžnou nemocenskou a tak dále. Tohle si myslím, že jsou jako drobnosti, které by se mohly změnit a které určitě pro část těch freelancerů jsou důležité. Ale že bychom byli jako tak nějak velká skupina a výlučná, aby se kolem toho musel točit svět, to si myslím, že ne. To prostě tak není asi. No. Skvělý. Roberte, díky, že jsi udělal čas. Těším se na tvoji knížku. Tak co jo. Ti daří? Děkuji.